Dámy a pánové, přeji vám příjemnou neděli, a to z obýváku našeho pořadu Požních k Turkovi s Gabrielou Sedláčkovou a Filipem Turkem. Ahoj, Filipe. Ahoj, Gabrielo. Dneska budeme probírat téma, které nám tak nějak přihrály do cesty okolnosti. A těmi okolnostmi je kandidatura Filipa Turka do Evropského parlamentu. A taky to, co vlastně v tomto týdnu Filip musel jako tento kandidát do Evropského parlamentu prožít. A to s takzvanou super debatu lídrů kandidátek do Evropského parlamentu, která se odehrála ve středu na Primě. A takže Filip nám přiletěl nedávno z Bruselu, ale ještě než se k tomu dostaneme a než se ho budu ptát na nejenom ty oficiální, ale i ty zákulisní informace, které vás i mě zajímají, tak si popovídáme velmi v krátkosti o jedné bombě, která nás čeká velmi v brzké době. A my už jsme to minule zmínili, naznačili, a to je kniha Filipa Turka, kniha o Filipu Turkovi, která velmi brzy už vyjde. Já poprosím režii, aby mi tam ukázala, jak to bude vypadat. Jste úplně prvními fanoušky Filipa Turka, kteří mají možnost vidět ten přebal knihy, ať už ze předu nebo ze zadu, a hra na tou legendu Filipa Turka. Já se úplně děsím, co v té knize všechno je, protože ta kniha se připravovala asi 10 let. Pak jsme se rozhodli, že nelze tu knihu zveřejnit, protože politická cesta není asi slučitelná s tím, že se takováhle kniha prostě pustí do světa. No a potom, vzhledem k tomu, jak mi vadí chování a neupřímnost a pokrytectví politiků, tak jsme se rozhodli, že vlastně proč ne? Proč žít v nějakém pokryteckém světě a dělat, že člověk úplně svatý, když žádný člověk svatý není, a že do politiky patří jenom člověk, který má 3 nebo 4 děti a je ženatý a tak dále, tak tady to je trošičku alternativní způsob života, než takový ten ukázkový, typický, a mě se pořád mnoho lidí ptá na můj život a myslím, že je jednodušší, když si potom na www.filipturek.cz předobjednají nebo koupí knihu, která vyjde přibližně, myslím si, že na konci května. A děláme všechno pro to, aby ta kniha na konci května byla, protože po ní je prostě obrovská poptávka. Takže nás vlastně lidi donutili, protože těch dotazů na tu knihu bylo opravdu mnoho a já jsem před 2 lety to jako skrečnul a řekl jsem, že ta kniha nebude. Za což se omlouvám, protože nakonec rozhodnutí se přehodnotilo a ta knížka bude a je tam jako hodně moc jako, až bych řekl, jako přehnaně osobních věcí jako z dětství a tak, jako ne přehnaně, ale věci, které nevědí ani moje nejbližší kamarádi, takový jako docela sám slíkám, no. V podstatě dnes nebo zítra, když se na to lidi dívají na tento díl, tak už by ty stránky www.filipturek.cz měly fungovat a už by tam ta kniha měla být. Jako v rámci předobědnávek. V rámci předobědnávek, okay. Protože... To znamená, že máte jako jedni z prvních možností se předobjednat knihu Filipa Turka. Ty jsi teď první člověk, kdo to vidí vlastně tady s našimi diváky. Nikdo to nevidí, samozřejmě. Největší problém je odladit správnou fialovou. Takhle marketingové týmy si představují, že budou působit velmi seriózně a ideálně, že bych měl takové ty kosticové brýle, jako má Harry Potter a Prime Minister Fiala, ale asi ne, no. Asi ze mě úplně neuděláme miláčka. Filipe, nelze nenatočit náš dnešní díl o první debatě superlídrů, nebo superdebatě lídrů, ale ty jsi superlídr, tak se mi to tam trošku motá, kterou odvysílala Prima toto středu. Já jsem superlídr, protože mne nominovali 2 strany. Ano, já to chápu. Předtím nominovala Přísaha a Motoristé sobě, ale já se snažím k té přípravě pořadu přistupovat tak, jak jsem ti slíbila, to znamená nedělat úplně jako pasně, agitku od začátku do konce, respektive nedělat agitku vůbec, ale ono se to úplně nedá, protože přece jenom si předtím komentoval politiku a teď komentuješ asi její součástí. Proto tady musíme mluvit o superdebatě lídrů, protože bychom o ní mluvili, ať už bys tam byl, anebo nebyl. A když to řeknu vlastně úplně upřímně, tak ona nebyla jistota ani, jestli tě na tu debatu pozvou ještě pár měsíců zpátky, protože zvou vždycky podle průzkumu ty, kteří tam mají velkou šanci se dostat. Tak, a ty jsi se dostal do toho výběru těch 8 vlastně nejžhavějších, když to tak řeknu, kandidátů. Teď nemyslím teda nejžhavějších fyzicky, jsem určitě nejžhavější, jednoznačně ne. No, tak já jako nechci hodnotit ty ostatní úplně bych do toho jako ne to. Prostě od toho pryč tématu. No, mně se to líbí, pokračujte. Jako, ne, já myslím, že bys to měl zhodnotit. Naše diváky by to velmi zajímalo. Pojďme je zhodnotit, jak krom tebe. Jak moc sexy ti připadá pan... No, počkej, až přijde na ženský a ty je budeš muset. No, dobře, mlčím. Krom tebe se debaty účastnili Petr Mach za SPD, já zase radši napsala, abych všech někoho nezapomněla, Klára Dostálová za ANO,
Lubomír Zaorálek za SOSDEM, Kateřina Konečná za koalici Stačilo, což je vlastně koalice, kterou punktovali komunisti, když se jednoduše řeknu, Alexandr Vondra za koalici Spolu, Marcel Kolaja za Piráty, Danuše Nerudová za STAN, která je teda nezávislá, no a samozřejmě ty, tedy Filip Turek za Přísahu a Motoristy sobě. Tedy primou CNN, jak to i sami prezentovali, tam byli vybráni tací, kteří mají podle průzkumu velkou šanci na zvolení do Europarlamentu. Prima pojmenovala tuto debatu jako první super debata, takže věříme, že bude i nějaká další, druhá, třetí, čtvrtá, to se necháme překvapit. Ty jsi počítala pohlaví jako paní Danuše? Třetí, čtvrtá, pátá? Ano, ano, to je pravda. A teď to nevím, kolik jich vlastně. Stejně jako nevíme, kolik je pohlaví, tak nevíme, kolik bude super debat na Primě. Tak třeba doufám, nám to že Prima méně dá než vědět. Pohlaví. To už nepřežil. Já jsem se přiznám, že jsem na tu debatu koukala jsem na ní v přímém přenosu, nevím, jestli jste koukali vy, jestli ne, tak my tady máme pro vás potom pár ukázek, ale doporučuji určitě zhlédnout celou, není to tak dlouhá. Já jsem taky koukal. Ty jsi taky koukal. A já se tě budu možná nejdřív ptát vlastně tak nějak jako oficiálně, jak bych se tě ptala v případě, kdybys tam nebyl. A pak půjdu do takových těch jako zákulisnějších věcí, protože když jsem se ptala lidí v mém okolí i mimo mou bublinu na sociálních sítích, co by je vlastně zajímalo, tak skoro všichni mi říkali, že by je zajímaly právě ty zákulisní věci. Od dotazu, proč tam bylo tak vedro, až po dotaz, jak to v Bruselu vypadá. Mm-hmm. Takže k tomu se dostaneme. Ale moje první otázka zní, a je mi jasný, že bude těžký pro tebe na ně odpovědět, když si toho byl součástí. Ano. Kdo byl podle tebe vítězem debaty a kdo podle tebe tu debatu prohrál? A zahrň tam klidně. To chceš začít takhle rovnou, jako nebyl by nejdřív jako vhodný udělat nějaké hodnocení a pak to rozdělit? Ne, já chci začít takhle. Myslím si, že debatu vyhrála paní komunistka Konečná, protože od, myslím, 16 nebo 17 let je v politice a vlastně nikdy nedělá nic jiného, takže její retorické schopnosti jsou perfektní, její připravenost na debaty je perfektní a jednoznačně na ta témata, která tam byla, tak ona dokáže v té krátké debatě, kde není čas na nějakou jako odbornou diskuzi, prostě jako vychytávat ty věci tak, aby jako běžný člověk rozuměl tomu, co říká. Říká to velmi štiplavě, velmi efektivně, takže jako je to spíš teda jako ukazatel neschopnosti těch jako protikandidátů, že vlastně jako nejrozumnější hlas velmi často má jako komunistka, to znamená někdo, kdo už jenom v principu hájí jako existenci zločinné ideologie, je to úplně děsivý, takže ale musím objektivně prostě přiznat, že ona prostě velmi často mluví dobře a jenom je potřeba se zamyslet nad tím, jak by mluvila, kdybychom se potom začali bavit o třídním boji a o znárodňování a tak dále. Prostě je to komunistka, ale myslím si, že tu debatu prostě objektivně vyhrála. Potom tam je někdo. Počkej, já tě do toho ještě vběhnu. Ty říkáš, že to ale částečně je možná i tou neschopností těch protikandidátů nebo těch dalších kandidátů. Ne všech, ale někteří jsou. Jako celkově to, že prostě někdo, kdo je celý život jako nikdy vlastně jako nedělal normální práci, nic nedokázal v soukromém životě a je za komunistickou stranu a v podstatě nejčastěji má nejracionálnější hlas, který je slyšet, tak je z mýho pohledu ukazatel samozřejmě schopností té paní kandidátky z komunistické strany, ale zároveň absolutní neschopnosti společnosti vygenerovat slušné kandidáty. Aha, takže takhle to myslíš, že tam vlastně nejsou dostateční jako protivníci paní Konečné. Dříve bych si řekl, že pan Vondra bude nejrozumnější hlas. Stal se z toho úplný opak. Je to demagogie, překrucování, absence erudice a tak dále. Takže. Pojďme ale ještě se vrátit k té Konečné. Já se chci jenom chytnout jedné věci, ještě kterou si řekl, že vlastně jste řešili témata, v kterých máte třeba společný jmenovatel, a zatímco kdybyste řešili jiná témata, jako třídní boj, znárodňování a tak podobně, tak byste se neshodli. Tam ale teda byste se neshodli samozřejmě i na spoustě dalších věcech, typu možná nějaký daně, že jo, a podobné věci. To je ideologicky zvrácenost, jako komunismus. Jako progresivní daně, znárodňování, prostě obrovský zdanění bohatých subjektů, to všechno jsou věci, které paní Konečná chce, takže jako ta představa, že dobře mluví na tři témata z tisíce existujících témat, tak ji budu volit, to je prostě stupidní, to může udělat opravdu jako někdo, kdo nemá vůbec žádný jako podle mě etický nebo morální zakotvení jako sám v sobě, přece nemůžeš volit komunistu, pane bože. Ať existuje komunistická strana, kdo je volit chce, ať je volí, ale jako z mýho pohledu je to dost podobné, jako kdyby člověk volil tu úplně druhou stranu.
Přesto teda říká, že debatu vyhrála. Komunistka Konečná... Objektivně, no. Objektivně Komunistka Konečná vlastně udělala koalici Stačilo, kde jsou třeba i mimo jiné někteří odpadlíci z ČSSD, například Turoňová je na kandidátce, kterou právě dá se říct tak nějak jako vyhodili z ČSSD kvůli jiným názorům, třeba i na svobodu projevu a tak podobně. Pak tam má třeba Ondřeje Dostála, právníka, to znamená, má takovou hodně zajímavou koalici, kterou nemá složenou z těch komunistů. Přesto to považuješ pořád za takovou tu jako v jádru komunistickou stranu? Ta kandidátka nebo ta politická síla je taková z velké části, jako pod jakou záštitou, pod jakým lídrem ta kandidátka je vedena. To jediné, to neplatí prostě u pana Vondry, který je šéf úplně disproporční kandidátky, kde jsou prostě lidi úplně s jinýma názorama, než prezentuje on, ale i on hlasoval pro to, že máme otevírat dveře druhou rukou vzdálenější prostě pro holandský chlad, což jsem mu ani v té diskuzi neříkal, protože už mi to přišlo jako tak strašně moc, jako všechno, že... Ale tak krom té kandidátky Spolu, nebo jak se to jmenuje teďko, což jsou úplně různorodné věci, tak samozřejmě, že ta kandidátka je komunistická. Prostě ty lidi tam jsou smíření s tím, že prostě jako tam někde zatím je touha po nějakém komunistickém světě. Takže jako z mýho pohledu to je špatně. To ale neznamená, že si nevážím toho, že tam je víc spojenců na boj proti Green Dealu a na boj proti náradce. No, a to je asi tak všechno. Jo. Jinak ono je prostě problém, že třeba co se týče migrace, já jsem neměl možnost se tam vyjádřit, protože to byla ta první část toho rozhovoru, kde já jsem vůbec jako nepochopil, že se nedodrží pravidla. To znamená, že nemáš skákat do řeči, že každý měl dostat stejný prostor. To se vůbec jako nekonalo a nemyslím si ani, že by to byla chyba moderátorky, která byla úplně úžasná. To byla prostě dostanu. Chyba. No, tak já to dořeknu. To byla prostě chyba toho, že v momentě, kdy se zapli kamery, tak ty lidi se začali chovat jako zvířata, takže jako pan Mach za SPD tam prostě řekl, že jako se migrace vyřeší tím, že se znovu jako zavede kontrola hranic. Jo. To jsou prostě tak vtipný, bohužel teda úplně neerudovaný věci, které vlastně jako úplně diskvalifikujou toho člověka vůbec se vyjadřovat k bezpečnostní politice a k migraci. Jo. A tohle ti tam řekne vlastně člověk, o kterého by někdo čekal, že bude ten racionální hlas. Jo. Tak, ale bohužel to SPD celkově je zvyklé na ty zkratky a vlastně jako racionální řešení nikdy nemá. Takže to si myslím, že mě jako děsí, že vlastně ti lidi tam jsou jako perfektní divadelní herci, kteří dokážou velmi krátce jako mluvit nebo velmi dlouze mluvit o něčem, v čem se nevyznají a řídí se takovými těmi jako pravidly politického marketingu, že musíš hlavně něco říkat, i když o tom nic nevíš. Hlavně se překřikovat. Je jedno, co říkáš, protože volič tomu jako prý nerozumí. Jo, to jsou nějaké poučky politického marketingu, které mně připadají úplně jako scestné, protože vychází automaticky z premisy, že jako volič je jako pitomec. Jo. To je něco šíleného. Takhle ty lidi přemýšlí a takhle ti lidi se naučili štěkat v té diskuzi tou politickou řečí, která je jakoby korektní a která jenom neustále opakuje nějaký jejich program a nějaký floskule a nemá to nic společného s tím, že by tu situaci chtěli racionálně řešit. Teď pojďme teda na to, kdo podle tebe debatu prohrál a já myslím, že úplně všichni víme, jaký jméno řekneš, ale pojď to říct. Myslím si, že to byl historický debakl, kde jsme viděli, za prvé teda, važme si toho, že se tohle to nestalo ve funkci, že by třeba paní profesionální kandidátka Nerudová se stala prezidentkou republiky a takhle se znemožnila v té funkci. By úplně zdiskreditovala celý český stát. Teď potom jako další jako strašný faul, že někdo, kdo kandiduje na europoslance, zároveň veřejně vykřikuje, že chce být evropský komisař, což jsou funkce, které se ideologicky vylučují. A teď vysvětlím divákům, proč, protože on to jako nikdo moc neví, ty to určitě taky nevíš. Nebo možná víš, já nevím, ale já totiž, ono je tam ještě tady tahle ta hrůza, že ty to, nechci nikoho schazovat, že to neví, ale ono totiž, jako to je tak divný, tak zvrácený, že to ani ono se to jako nikde nešíří. Ale europoslanec hájí zájmy svojí země, jo. Když to evropský komisař má být jako nadnárodně smýšlející pro evropský za každou cenu a nemá hájit zájmy národního státu, přesto je to určeno tak, že z každého státu je tam jeden. To znamená, že vlastně ty funkce se vylučují. Když chceš být evropský komisař, nemůžeš zároveň být evropský poslanec. Jo, takže jako bohužel paní Nerudová ani nechápe jakoby tu strukturu, ten princip, jak funguje Evropská unie a její instituce. Jo. Což je vlastně tím se k tomu jako přiznala tím, že chce obě dvě tyhle ty funkce najednou. To jsou ty faktické věci.
výhoda je, že v této diskuzi jasně dala najevo, že nemůže být evropskou komisařkou, protože třeba paní Jourová, ač je úplně jako šílená ideologicky, a dosadilo jí tam ANO, což je zase opět jako šílenost, že ANO tam dosadilo pana Teličku prostě a různý neuvěřitelný eurohujery, který se tomu Babišovi úplně utrhli ze řetězu a začali tam jako páchat to evropské dobro jako Evropský svaz socialistických republik. Tak jako Jourová je samozřejmě šílená ideologicky, ale má aspoň jako nějaký schopnosti, nějakou erudici. Touhletou debatou, tou super debatou na CNN Prima News prostě paní Nerudová ukázala, že nemůže být eurokomisařkou, že na to prostě nemá, že ona si každou větou, podle mě, každou větou přicházela od 10% svých příznivců a jako hnutí STAN ukázalo, že prostě dokáže generovat jenom to totální panáky, kteří jsou totální loutky, prostě totální marketingový produkty, kteří jsou úplně neschopný, nepoužitelní, jako já si myslím, že nic horšího není. Jo. Prostě Vít Rakušan lže o tom, že migrační pakt neobsahuje kvóty. On samozřejmě obsahuje. Já jsem tam o tom i mluvil, řekl jsem mi, který je to článek, který je to odstavec. To tam je jako rozepsaný, jo, v těch zákonech. A prostě jako paní Nerudová řekne, že prostě není v Evropě migrace, nebo že tady není žádná migrace, že to nehrozí, že jsme všichni populisti, extremisti, že jo, samozřejmě i její sociální sítě a její příznivci tak země dělají jako pomalu jako pro ruskýho extremistu a fašistu a nevím co všechno, tak je to jako bizarní, docela slušně, no. Ale ona se úplně zničila, ona několik minut mluvila úplně nesmyslně o tom, jak je potřeba prostě jako nemít v každém případě právo veta. A za pár minut to úplně popřela. Úplně. A řekla někomu něco o naslouchátku. Já nevím, už no bylo to úplně to bylo. Jako já jsem tomu nemohl jako věřit, že se tohle opravdu dělo. A já nejsem schopen jako na někoho tam jako štěkat fyzicky prostě na ženskou nebo něco. Takže oni jak jsou na sebe zvyklí v téhletý hrůze, jsou obrovský profesionálové, že jo? Jako co se týče těch diskuzí, tak všichni ti lidi, co tam byli jsou stokrát zkušenější v té jako diskuzi v tomhle formátu, než já jsem byl poprvé. Takže. Já se teda přiznám, já ještě nejsem vystudovaný politolog, já jsem teprve studující politolog, ale tím, že studuju politologii, tak jsme to hodně řešili i s mými spolužáky, s mými profesory politology a musím teda říct, že i ti, co Nerudovou opravdu hodlají volit, tak řekli, že tu debatu prohrála. Možná ji prohrála i volit dál, což je pro mě jako neuvěřitelný, ale v pohodě to tady nebudeme řešit. Jde o to, že i většina politologů, já jsem tím, že jsem na to koukala opravdu v přímém přenose na plátně, tak jsem pak koukala ještě celou noc na všechny reakce na to. Mm-hmm. A většina politologů, a je úplně jedno, jakým způsobem byly ideologicky zaměřený, jestli byly z levice, z pravice, byli to politologové ze Seznamu, byl to politolog Hlavatý, byl to politolog z Mladé fronty, politolog Korecký, byl to politolog Kulidakis, což je politolog mimochodem Primou vlastně přímo najatý, ale myslím, že pracuje v Dataranu s Michalem Půrem a tak podobně. Tak všichni, i ti, co stojí většinou za Danuši a snažili se jí opravdu bránit, tak to zhodnotili, jako že to opravdu prohrála, protože se tam často protiřeštěla, protože tam často používala naučené ideologické fráze a když pak vlastně se šlo do hloubky toho tématu, tak to nezvládla a já jsem teda opravdu, vám přiznáme zákulisně, že pro nás je tento týden fakt jako hrozně náročný, teda hlavně pro Filipa, který nejenom, že byl v Bruselu v debatě, dělá všechny natáčení, stovky rozhovorů, zahajuje volební kampaň a tak podobně, tak pro mě je to taky pracovně trošku náročný, ale přesto jsem celou noc věnovala tomu, že jsem pročítala komentáře na, a pozor, objektivních zdrojích, to znamená ne na tvých. Na ty jsem vůbec nešla na tvoje sociální sítě cíleně, abych nebyla ovlivněná. A opravdu jsem pročítala komentáře pouze tam, kde vlastně byly ty zdroje těch informací, to znamená většinou na Prima, CNN Prima News. A našla jsem tam za celou dobu, co jsem to celou noc pročítala, jeden pozitivní komentář na paní Nerudovou. Což je jako obrovská prohra i teda u diváků. Hodně politologů právě tebe zmiňovalo jako nováčka v té věci, asi oprávněně, a tím pádem to brali už jako takový ten vstupní argument do toho tvýho hodnocení, takže nehodnotili tě v tomto jako špatně. Někteří to brali i jako vstupní argument pro Danuši Nerudovou, protože říkali, že ani ona není zkušená, že je vlastně neskušená mezi tady těmi lidmi, na druhou stranu má průpravu. Po prezidentské volbě se obávám, že je velmi zkušená. Měla by být minimálně. To je jeden takovýhle rozhovor za druhým, takže. Prosím režii, aby mi tam pustila to první video, který tam máme. Evropa migraci řešit potřebuje, takže já jsem vděčná alespoň za to málo,
co dneska prošlo. Nicméně sdílím pohled ten, že některé věci jsou upraveny nedostatečně. Například řešení migrace v těch zemích, kde ta migrace vzniká. Daleko větší ochrana vnějších hranic Evropské unie. Myslím si, že je to první výkop, je to začátek a potřebujeme si uvědomit 10 let. 10 let. Trvalo to, než jsme došli tady k této nějaké úplně bazální a minimální shodě. Teď si představte, že dneska tady populistické strany akorát straší. Žádní migranti tady nejsou. Což jali jsme uprchlíky z Afriky. Kudy jste přijela do Bruselu? Promiňte, děkuji, že nezasahujete, že se neskážete do řeči. Promiňte, pane Maku, dostanete prostor. Paní Nerudová, vidíme velké problémy v zemích Evropy. Ano, Německo, Francie, Belgie, Nizozemsko. Když před pár lety žádalo, nebo když v rámci těch kvót před pár lety chtělo 1000 migrantů Rumunsko, tak ve skutečnosti tam byly jednotlivé osoby, počítali se na desítky, protože do Rumunska nikdo nechtěl. Ale co já jsem chtěla říct, tak my se musíme připravit na to, že nás bude čekat klimatická migrace. A to se tady nebudeme bavit o takových číslech, které tu máme dnes, ale o zásadně jiných číslech. Třetina kontinentu afrického bude neobyvatelná. Takže toto je úkol pro další Evropský parlament. No a je na voličích, aby si zvolili nikoli populisty a extremisty, ale aby si zvolili aktivní lidi, kteří budou aktivně chtít tvořit tady tento předpis, který velmi nutně potřebujeme. Takže nejsou tady migranti, 10 let jsme řešili migranty, potřebujeme to vyřešit, jsme rádi, že jsme se na tom shodli a potřebujeme tady tenhle ten migrační pakt, protože tady migranti žádný nejsou, ale budou. Protože budou klimatické změny. Migrovat. Klimatické změny jsou a určitě budou ošklivý ty klimatické změny, ale opravdu jako tady ta paní to neodvrátí ani pan Kolea tím, že zničí průmysl v Evropě. Takže tohle to je dramatický. Já jsem hned chtěl reagovat. Paní Topánková na mě ukázala, že mi dá slovo. No samozřejmě, že mezi tím se začali překřikovat všichni a už zase to jako nešlo. Ale pak jsem nakonec teda po delší době to mohl říct, jako kolik těch lidí tam chodí. V roce 2023 byl nárůst asi z 800-900 lidí, kteří přišli na hodně přes milion. A o 19% se snížil ten počet, co chodí do Německa. I přesto, že jich celkově přišlo o 30% víc. To znamená, že cílová země už není Německo pouze. Jo? Ti migranti jsou všude možně a taky jsem to tam říkal, že mojí kolegyně Nikole Bartušek zavraždili Afgánci kolegu v Horním Rakousku kousek od českých hranic. Tak jí zavraždili kolegu fyzicky a ten Afgánec, co potom vyšel ven z toho azylového centra, kde se o něho oni starají, dávají mu tam jídlo, všechno, tak zavraždil starého pána, co si tam mil venku svého golfa. Prostě ho zabil toho člověka, sednul do auta a jel. Zabil 2 lidi jen tak, protože jako se mu chtělo. Úplně neměl k tomu žádný důvod. Vůbec žádný. Z toho azylového centra mohl kdykoliv jako odejít, mohl se dopravat jinak. I když chceš starému pánovi ukrást golfa a potřebuješ to udělat, tak ho toho nemusíš zavraždit. Jo. Takovouhle povahu mají ti lidi. A to bylo centrum, kde těch lidí nebylo nějak moc, že by to byl nějaký ostrov, jako je to v Řecku, no v Itálii, prostě kde by byly miliony. To bylo už jako kultivovanější nějaký režim. A taky jsem tam říkal číslo, já to tady zopakuju, protože ta diskuze, já nevím, kdo na to bude mít žaludek se na to na celý podívat, ale doufám, že tu odvahu někdo najde. 1 560 000, no plus necelý 1 600 000 lidí přišlo v roce 2015. Houká mi Rolls Royce. Tak my jsme zpátky, nám dohoukal Rolls Royce, teda nám ne, Filipovi. Proč houkal? Protože se mu tady nelíbí. A proč se mu tady nelíbí? Nevím. To mi neřekl. Já už se v něm nehejbu, takže já už mu nic nedělám. Asi nechce, abych tě vezl zpátky. Dobře, tak chováš se k těm v něm nepřístojně. No, tak dneska jsem ani nehla rukou, už mám zákaz otvírat si dveře a když Saša Vondra tady zapříčinil Euro 7, tak už mám dokonce zákaz otvírat i u jiných aut, konkrétně jednou rukou. Minule mě Filip seřval po cestě zpátky, že to otvírám zrovna tou špatnou. Teď už nevím, jestli to byla bližší, myslím. No ne, no, když máš tady dveře, tak musíš touhle. Tou vzdálenější, no, musíš. Takže abyste věděli, kdyby náhodou vás viděl policista, který bude kontrolovat, jakou ruku otvíráte. Každopádně pojďme teda zpátky k tomu, o čem jsme se bavili. Bavili jsme se o Danuši Nerudové, kterou jsme zhodnotili, a její vlastně řeč k migraci, kterou velmi špatně hodnotil nejenom Filip Turek, ale i politologové a většina diváků, jak jsem zjistila v komentářích na sociálních sítích. A zhodnotili jsme
Sašu Vondru zhodnotili jsme tak nějak všechny, ale možná pojďme zhodnotit tebe. Zkus to opravdu jako udělat, kdybys na sebe koukal jako na cizího člověka. Jak by se zhodnotil? Já se na sebe nedívám. Já se na sebe nedívám. Já si myslím, že jsem byl v té první hodině méně průbojný a slušně vychovaný, což moji příznivci chválili, ale objektivně je to ztráta té možnosti v tom vysílacím čase něco říct. Takže tou druhou hodinu, když zapli klimatizace, když jsem zjistil teda, v jakém to jsem svinčíku a jak se ty lidi chovají, tak jsem prostě se jako už ani neudržel, protože na to už se reagovat nějak muselo, na to, co tam říkali ty lidi. Jinak přišlo mi zase komický, že tradičně tam někteří říkali jako moji argumentaci ohledně posílení Číny, čínského průmyslu, že vlastně ta elektromobilita vyhovuje čínskému průmyslu, tak jsem ocenil, že i paní Dostálová, i pan Vondra, i pan Mach, že všichni jako poslušně, poctivě sledují mou argumentaci, kterou jsme vytvořili proti Green Dealu, která se šíří už i po Evropě. Jo, protože na tím, že se v těch autech pohybuju úplně celý život a že je to moje téma a že i Čína je moje téma, tak jsem, jako myslím, vytvořil dobrý argumenty a tohle, když zazní opravdu potom v Evropském parlamentu z úst někoho, kdo o tom jako něco ví, tak si myslím, že to přesvědčí mnoho a mnoho dalších lidí. Mám už kontakty na polské europoslance a na mnoho dalších, kteří mají zájem jako se mnou spolupracovat na tom, aby jsme prosadili změnu. No, abychom teda ještě jako ukončili debatu úplně, tak se musíme podívat taky nejenom na tvoje nějaké subjektivní hodnocení nebo moje subjektivní hodnocení nebo objektivní hodnocení, sice objektivní, ale lidi v komentářích, kteří tomu taky možná vlastně nerozumí, jako třeba já, musíme se taky podívat na hodnocení politologů. Já jsem měla možnost ho vidět, protože bylo hned po té debatě se událo jedno hodnocení, tam byly vlastně, jak už jsem říkala, politologové jako napříč spektrem a pak ještě hodnotili druhý den ráno, od rána až do večera. A tam se samozřejmě někteří rozchází v názorech, ale když to řeknu jednoduše, všichni tebe, pokud tě hodnotili, tak tě hodnotili velmi dobře na to, že jsi byl nováček. Všichni hodnotili Danuši velmi špatně. Ale když se pak doptávali odborníků, myslím těm opravdu erudovaných odborníků, právě třeba bývalých generálů a tak podobně, na ty konkrétní věci, které se tam říkal, tak si tam měl docela shodu s tím, co říkali ti odborníci. Já vím, že ty to nevíš, protože jsi to ještě nestíhal sledovat, takže jsem ti tady nechala sestřihnout krátký dvě videa a poprosím režii, ať mi tam pustí to video s panem Kulidakesem. Ano. Tomas, jak to vidíš ty, kdo obstál, kdo neobstál? Myslím, že na těch pomyslných příčkách, tedy těch, kteří obstáli, tak tam budou určitě Klára Dostálová za ANO. Myslím si, že se dařilo docela i Sašovi Vondrovi, byť sebou nese tedy tu tíhu toho, že kandiduje společně s KDU, ČSL a TOP 09, kteří mají úplně jiné názory než on. Překvapilo mě tedy to, že obstála Kateřina Konečná, tak to já souhlasím, že ta tedy opravdu byla dobrá, ale překvapil mě Filip Turek. Filip Turek, jakožto neskušený člověk, který byl mezi politiky jinými, kteří už si prošli lecčím, tak ten tedy obstál se ctí. No a naprosto si myslím, že ten, kdo prohrál, respektive ta, která prohrála, tak je Danuše Nerudová, protože tam se ukázalo, že ona sice umí šermovat velkými slovy a ideály, které potřebují mnoho malých lidí, ale jakmile dojde na konkrétní znalost dané problematiky, tak minimálně pokulhává a to, že tam vykládala, že nejsou migranti v Evropě a straší tím jenom populisti. Já musím říct, že po 7 letech na migrační stezce východní na Balkáně musím říct, že tady migranti určitě jsou a jsou tady uprchlíci. No. Tak. Jak se ti, teď jako se tě zeptám úplně blbě, ale jak se ti poslouchá jako takhle pochvala na sebe? Čekal jsi, že to bude hned takhle? Já, jako mě to ani, já jsem nad tím ani nepřemýšlel vlastně a mě to vůbec nedošlo, co všechno to obnáší okolo, ale pan Tomas Kulidakis je jeden z nejerudovanějších politologů jako v České republice. Jeden z nejpřísnějších. Já jsem byl u něho na rozhovoru, který se jmenuje Chuť moci. A musím říct, že to byl jeden z nejtěžších rozhovorů. Že pan Kulidakis je, krom toho, že je teda skvělý politolog, tak je expert na migraci a na tyhle ty témata. Takže musím říct, že to není vůbec jednoduchý s ním diskutovat a on je opravdu jako profesionál. Takže já si jako vážím toho té pochvaly a to, co říká o paní Nerudové, to je prostě absolutně fakt, to je pravda. A asi i souhlasím s tím, že ten pan Vondra tu debatu, jako každou debatu, prostě zvládl.
on je tak ostřílený, prostě když je někdo fakt 30-40 let jako v politice, tak jako i když ten člověk dělá oportunistická rozhodnutí, to znamená, že sebou fakt jako vede ty lidi, který já jsem mu tam jako připomínal, tak ono vlastně, když se na ten rozhovor koukáš, já nevím, jestli to z toho vůbec jako ty diváci pochopili, že volba pro Vondru znamená právě, volba pro Green Deal, protože, a volba pro protože zákaz. To dobře odpinkával, že jo? Protože furt mu to tam bylo jako naznačováno, řečeno. Ty jsi jsem to dořekl, takže si to ani naši diváci neuvědomí, ano, ale bylo by dobrý, kdybys mě to nechala doříct, a to je to, že prostě hlas pro Sašu Vondru je hlas pro zákaz výroby aut. Pro Green Deal, protože sebou na té kandidáce všechny ty lidi, co tam sebou táhne, nebo absolutní většina, tak se podívej na billboard, tak vypadá. Já jsem tě do toho skočila, za co se omlouvám, ale to z toho důvodu, že no ne, já nám, že nám pořád přišlo, že jsme na to jako totiž koukali. My jsme na to koukali ve vícero lidech nad popcornem u plátna. A teď jako jsme furt měli jste fandili, my jsme fandili. A mě nebo asi každý někomu jinému, my jsme byli taková jako různá bublina. Jo. A kolik tam bylo fanoušků paní Nerudové? Ani jeden. Ani jeden, no tak. Dobře. Zám nenašel. Dobře. A když tam byl, tak už přestal být fanoušek. Ale proč ti to říkám? My jsme totiž pořád měli vlastně pocit, že mu to nikdo jako pořádně neřekl. Že jako pořádně mu nikdo toho Niedermayera neřekl. A to ti právě chci říct. Já jsem to pak viděla podruhé a uvědomila jsem si, že jsi mu to tam fakt jako vlastně řekl. Ale on to tak dobře uhrál retoricky tu debatu, že ten divák možná měl pocit, že to tam ani nezaznělo. Což ale značí od dobrých jeho retorických schopností, no, že to je jako vlastně extrémně pochvala. Zkušený, je to obrovská inspirace, že jako tihle lidi fakt jako umí něco takového úplně jako schovat pod koberec. Prostě, no. Ale to bylo přece jenom jako teoretické hodnocení politologa, což je teoretik, politolog, a máme tam pak ještě toho praktika, toho odborníka, a ten se vyjadřoval k tvému proslovu k Ukrajině, kde se tam s tím Sašou Vondrou poněkud chytnul a s Kolajou. Pojďme se podívat na to další video. Budu citovat znovu Filipa Turka. Blbá dohoda je lepší než dobrá válka. Ukrajina nemůže porazit Rusko jadernou velmoc. Americký prezident může chtít příměří po Rusku, nikdo jiný. Pane Šedivý, jak tohle vidíte? Je čas na to spekulovat až sem? Abych tak řekla, jak naznačil tady Filip Turek? Tak já si myslím, že ta situace nás k tomu dneska dokonce nutí. Ono, celý ten průběh té krize na Ukrajině už má dneska určitou historii, má určitý průběh za sebou a já si myslím, že z tohoto pohledu už jsme za horizontem a asi bude velmi těžké dnes přijmout takové rozhodnutí a sformovat taková vojska na Ukrajině, která by vytlačili Rusy skutečně z Ukrajiny, tak jak si to přejeme, nebo jak to říká pan prezident Zelenský. Myslím si, že dneska ta realita skutečně rozhodne o tom, jak se bude dále postupovat. Uvidíme, do jaké míry se podaří zastavit ty ofenzivní aktivity Rusů v současné době na to, aby se síly vyrovnaly a mohlo se přistoupit k nějakým jednáním, ale nemyslím si, že by se za současné situace podařilo to, co si pan prezident Zelenský a to, co všichni, co jsme doufali někdy ještě před možná více jak rokem, takže se stane realitou. Souhlasí s panem Šedivým? Absolutně, tak pan generál Šedivý je jako ikona bezpečnostních vztahů, tak samozřejmě souhlasím a jako vážím si toho, že jako potvrdil mé slova. Bohužel jako u tohohle toho ten Kolaja a Peksa a pan Vondra, teda jako tam jako pan Vondra se choval v pohodě a nepouštěl se do té diskuze, protože on ví, že mám pravdu. Ale Kolaja a Peksa to jsou fanatici, kteří prostě teorie mezinárodních vztahů, i energetickou politiku, i všechny tyhle ty témata, o kterých my jsme se bavili, tak to je, když si děti hrajou. Jo, oni jsou idealisti, oni nepopisují svět takový, jaký je, jako my realisté, ale popisují svět takový, jaký oni by si přáli, aby byl. A tihle lidi nepatří do politiky, jsou vlastně nebezpeční, pak vznikají jako zelení kmérové v Kambodži. A to bohužel přesně jako ten ekvivalent, proto já jim říkám rudí kmérové a já těm říkám zelení, protože oni samozřejmě nikoho přímo nechtějí vraždit a likvidovat, ale můžou potom jako zapříčinit jako hrozný věci, které se budou dít naší civilizaci. Já ti teď řeknu takový jako můj subjektivní dojem z toho, když vlastně ty třeba mluvíš o té Ukrajině, Saša Vondra mluví o té Ukrajině nějakým způsobem, tam teda bylo fakt u něj až s podivem, že se do tebe jako nepustil jako do nějakého prorockého, protože dost často to v debatách dělá, zatímco Kolej, jak říkáš, se ti vysmál. A pak, když poslouchám tady pana Šedivého, tak vlastně mě poslední dobou přijde, že
to, co řekl pan Šedivý a to, co říkáš ty, a minule si mi to řekl v několika streamech, a pan Šedivý to tady, dá se říct, opakoval to, co ty jsi mi řekl, jenom v krátkosti, protože tady měl krátký čas. Říct, že to sleduje pan Šedivý, ale vím, že pan Vondra na říká to samý, takhle, říká to samý. Neříkám, že jako to opakuje po tobě, ale říká to samý, co ty jsi mi tady řekl. Já mám pocit, že ta debata je taková jako vyhrocená právě proto, a tady pan Šedivý to moc hezky řekl, že tam jako často od té druhé strany nezaznívají takový ty slovíčka. Samozřejmě, že to bude velmi těžké rozhodnutí. A samozřejmě, že nechceme to takhle rozhodnout, ale už prostě jsme překročili horizont, už jsme jako zahnáni do úzkých, už Ukrajina opravdu jako nemá tu šanci a už opravdu tam jako, když to přeneseně řeknu, vraždíme do posledního Ukrajince, že jo. A mě totiž, ty jsi to tam taky, myslím, řekl v té debatě, a mně totiž přijde, že často ta debata je taková vyhrocená jako z jednoho extrému na nálepkování, právě, o čem jsme se bavili. Ta debata není racionální, je propagandistická, jak z jedné, tak z druhé strany. A jedni lidi, tohle bylo perfektní. Když tohle bylo začíná jako zaznívat, tohle je to cesta. Tohle má zaznívat v médiích. Cesta. Je to cesta nějaká, k tomu ukončení, podle tebe? Jako, jasně, racionální a realistický pojmenování té situace je první cesta k tomu, že jako jedeš nějaký příměří, nebo že přesvědčuješ tu naší Evropskou unii, která je dost velký subjekt na to, aby dokázala tlačit na mezinárodní scéně, na Spojené státy a na Velkou Británii, což jsou ty vojenské mocnosti, a podotýkám opravdu jako Spojené státy a NATO je přibližně desetinásobně silnější vojenská velmoc, než je Rusko, Ruská federace. To znamená, že pokud vyhraje Trump volby, velmi rychle bude jednat jako s Vladimírem Putinem. Další věc, Bidenova neschopnost je jedna z věcí, která prostě může za to, že se opravdu jako mírová jednání nekonají. Boris Johnson překazil jedno mírové jednání a je pravda, že ti Rusové nemají k tomu mírovému jednání úplně motivaci a nebyli k němu přístupní. Nicméně nemůžeme někomu k mírovému jednání dávat za podmínku to, že teď se všichni vrátíme na svoje místa a budeme mírově jednat. Na to samozřejmě nikdy nikdo v historii nepřistoupil. Jestli si všimla, tak já jsem v té diskuzi použil pojem sanstefanský mír, což je vlastně z roku 1878 to byla dohoda mezi Turky a carským Ruskem a vložil se do toho Bismarck a tak dále. A oni vlastně tak dlouho vyjednávali, myslím, že tam byly takový ty berlínský dohody a vyjednávání, oni tak dlouho vyjednávali, že ty Rusy vlastně dostali na základě strategického vyjednávání a hrozby vojenské síly ještě britského impéria, že i přesto, že se stalo příměří, tak se potom velmi dlouhý měsíce jednalo o tom, jak se bude jako rozdělovat území. A stejně to dopadlo takhle. Uvědom si, že i Napoleon došel do Moskvy a potom se dobrovolně stáhnul. Ono prostě jako příměří neznamená, že automaticky zanecháš to území tomu nepříteli. Jo? A takže pokud nebudou slyšet tyhle ty racionální hlasy, tak budou jenom umírat lidé a opravdu jako nikam to jako nepovede. Samozřejmě ze začátku je velmi důležitý se postavit velmi tvrdě tomu svýmu oponentovi vojenskému. Je strašně dobře, že Ukrajina se brutálně brání a bránila se velmi brutálně, hlavně na začátku, kdy my jsme všichni jako typovali, že za pár dní opravdu se jsou Rusové v Kyjevě. To se nekonalo a je to velmi důležitý. Ale ta řeka Dněpr a tady toto jsou prostě jako určitý body, které mají nějakou jako pro ně strategickou jako strašnou sílu. A pokud by Američani byli dost silní na to, aby jim řekli, nechte si Doněckou, Luhanskou republiku, nechte si Krym, stejně je to tam jako spálená země, stejně tam žijí proruští obyvatelé, kteří mluví rusky a prostě jako Ukrajina bude menší, ale za to my ji necháme ve sféře vlivu Západu. Bude to prostě západní Ukrajina, která bude mnohem větší než ta malá východní ruská. A ta rekonstrukce té Ukrajiny, ti lidi, ti Ukrajinci sami mi říkají, ti moji kamarádi Ukrajinci, někteří sami říkají, že by, nebo hlavně ty ženy, že by si to takhle přáli, že ať si ten malý východ klidně jako nechají. Problém samozřejmě je, že jsou tady ty chlapi, co říkají, ne, budeme bojovat a dostaneme Krym zpátky. Ale oni to říkají tady. Oni tam jako reálně nebojují, ti lidi, jo. Jako ti lidi, no, co utekli a přijeli tím Mercedesem do Prahy a tady jako třeba pracují, nebo jsou tady na dovolený vlastně dlouhodobě, tak jako tihle lidé by samozřejmě jako bojovali i za ten Krym, protože jsou z nich jako po celém světě západním jako v médiích největší hrdinové. Ale jako ve skutečnosti to jsou dezertéři, že jo, ti, co jsou tady. Bohužel, jako ti muži ve věku 25 a 65, co jsou tady, jsou dezertéři, takže jejich jako vojenská síla z jejich úst, když jako jejich jako krajané tam jako umírají, jsou jako v odporných podmínkách.
Mně to přijde o těch lidí, že fakt jako pokrytectví je strašný. No. Já ale teda musím zase z objektivního pohledu toho diváka zhodnotit, že vlastně možná, že paradoxně ta debata těch lídrů do Evropského parlamentu teprve jako jediná přinesla takovou nějakou diskuzi, kde nebylo vyloženě takové ty typické urážky a nálepkování, ale opravdu se tam jednalo o Ukrajině, jakž takže jako relevantně, protože tam zaznělo. Jak to, co jsi tam říkal teď, co se teď zopakoval, tak to, myslím, že paní Konečná tam říkala, ale my přece tím, že chceme sednout k jednacímu stolu, tak neříkáme, že se Putinovi musíme vzdát, což jako říkala směrem k Sašu Vondrovi, který to tam nějakým způsobem naznačoval. A tento vlastně jako mě skoro až přišlo svým způsobem uznal a pak to uznali tady odborníci, takže už jenom kdyby ta debata jako byla k tomu, že to vyvolá tu diskuzi, která opravdu bude diskuzí, tak by to bylo skvělý. Každopádně já se těším na další debatu CNN Prima News. Musím říct, že v tomhle udělala Prima CNN velmi dobrou práci. Já jim za to chci poděkovat. A to nejenom proto, že vlastně se tam otevřely důležitý témata jak migračního paktu, tak pomoci Ukrajině, tak co bylo to třetí téma, pomož mi. Migrační pakt pomoc Ukrajině a Green Deal, že jo? Green Deal. Spalovací, vidíš, už jsme oba nevyspaní, tak už trošku zblblí. Ale Prima CNN také dokázala, že není to úplně tak, jak se říkalo donedávna, že Čechy evropská politika nezajímá, protože ten dosah jejich debaty byl opravdu obrovský. A já vás poprosím v režii, jestli mi tam pustíte ten úplně první slide, kde to Prima CNN hezky shrnuje, že debata, a to pozor, to už je jako stará věc, která vyšla bezprostředně po té debatě, kde ta debata zasáhla už v té době skoro 400 tisíc diváků. Teď už, když my to tady natáčíme, tak už to bude o nějaký stovky tisíc víc a možná, že v neděli už ještě o stovky tisíc víc. Mělo to opravdu hodně sdílení, ale má to neuvěřitelné množství komentářů a spousta lidí, kteří se doposud nezajímali o evropské volby a vlastně ani třeba je nenapadlo, že by šli volit, tak se o to opravdu začali zajímat, protože si uvědomili, že se ty naše národní věci rozhodují v Bruselu. Mě děsí hloupost lidí i velmi, velmi chytrých lidí kolem mě, kteří jako evropské volby donedávna, dokud jsem o tom nezačal já mluvit, jako považovali za nějaké jako méně důležité. Pane Bože, to jsou ty nejdůležitější volby, které máme. Jo? To, jestli bude prezident vypadat dobře a bude pitomej, anebo bude vypadat blbě a bude pitomej, úplně jedno. Jo, nebo pokud bude chytrej nebo něco, to jsou jako věci, je to hlava státu, je to nějaký symbol. Pokud se změní v našem parlamentu to, že tam nebude tady ta vláda, ano, je to velmi důležitý, ale prostě jako ten Evropský parlament je nadřazený tomu našemu vnitrostátnímu právu. Jako ty zákony, které jdou z komise a z Europarlamentu, jsou silnější. Prostě my se tady všichni musíme řídit Green Dealem, my tady všichni musíme dělat tyhle věci. Bohužel naše vláda není silná jako polská vláda, že by se udělala výjimky. Jo, ona existuje. Jako kdyby tady byla silná politika národní, tak jako oni jdou udělat výjimky skoro na všechno. Švédi mají výjimku na euro, Dánové nemají euro a nemusí ho mít. Jo. Poláci si ze zelených peněz staví dálnice. Že jo. My tady prostě máme diletantský vlády, my tady máme zrádce a máme je na té evropské úrovni. Ale prostě jako ryba smrdí od hlavy a ta evropská politika je to nejdůležitější. A i ta komise a všechno tohle je ovlivňovaný, jako to, jakou má sílu, je ovlivňovaný těma evropskýma volbama, které jsou za necelý dva měsíce. Já si neumím představit, že bych tam jako nešel. Pokud chci žít v České republice, pokud chci žít v Evropě, chci žít spokojeně, tak jít k těm volbám evropským je úplná povinnost. Jo, nejít k prezidentským volbám, to je víceméně jedno. Ale jít k těmhle volbám je povinnost. Já si myslím, že už to přece jenom lidi začínají sledovat. Ono možná ta jejich neznalost. Lidi ty Green Dealy nezajímají, tak tam k těm volbám nechodí. No právě proto, že tam nechodí, tak se tam ten Green Deal děje. Že? Ano, to možná opravdu tím, že to lidem spíš i tak bylo prezentováno. Když to tak vezmeš, ono, když třeba jsem sledovala mainstream, ono opravdu tam o evropské politice nebylo skoro nic. A když se podíváš, mimochodem byla nedávno udělaná anketa, jako jestli lidi vědí, kdo je vlastně reprezentuje jako lídr tu kandidátku do eurovoleb. A třeba Kolaju neznal vůbec nikdo. Oni vůbec nevěděli, že vede nějakou kandidátku. Já se přiznám, že pro mě byl třeba pan Peksa nebo Gregorová vždycky mnohem výraznější než Kolaja. Protože to sleduješ, no, jako výrazně. Ne. Peksu zná podle mě každý, protože je to exot prostě. Ten to, co říká, je úplně fanatický. Ten Kolaja je opatrnější. On prosazuje stejně nebezpečné věci, ale ví, že to nesmí říkat tak extrémně moc, jakože Peksa na CNN Prima News mi prostě říkal, že budeme žít v energetických komunitách.
A taky možná to tam samozřejmě, pan Kola jako takovýhle věci raději neříkal, protože ví, že třeba mají ještě pořád nějakou část těch voličů, kteří nejsou tak radikální. Hmm. Tak možná o něm český média třeba tolik nepíšou, právě protože to pro ně není zajímavý. Oni se ani necítí jako Češi, jo? To jsou lidi, kteří jsou Evropani. No každopádně tím pádem zase pokračujeme, což dělám teď v každém dílu a nedělám to opravdu kvůli Filipovi, a dělala bych to, i kdyby Filip nekandidoval. Pokračujeme výzvou k vám. Určitě jděte volit do Evropského parlamentu. Rozhodne to nejenom, ale hlavně o našich národních zájmech. Každopádně, když teda ukončíme tu debatu o tom Bruselu, a já ti děkuji za ty nějaké zákulisní informace, které určitě pro naše diváky budou zajímavé, tak se dostaneme vlastně k poslední věci, a to k zahájení tvé kampaně. Ono to úplně nejde vynechat, protože ty jsi zahajoval kontaktní kampaň včera zrovna, no. My natáčíme v pátek, vy to uvidíte v neděli, a ve čtvrtek, který včera zahajovala Přísaha a Motoristé sobě kontaktní kampaň. Já jsem sice byla u toho, ale nebyla jsem u toho jenom já, byla u toho taky spousta zajímavých médií a televizí, takže si to můžete tak nějak všude možně přečíst. A my se určitě podíváme na to, jak o tom média informovala. A pojďme se podívat, možná poprosím režii, aby mi tam hodila ten článek ze Seznamu. Pojďme se podívat na to, já jsem tady, Filipe, teďka to dělám tak hrozně jako v komentářích, vždycky, že vytáhnu to nejhorší, tak teď jsem samozřejmě vytáhla to nejhorší ze Seznamu.cz z novinek, ale to z toho důvodu, že mě to tak zaujalo, že jsem to tady jako musela našim divákům ukázat. Oni o vás psali i samozřejmě v dobrým a neutrálně, myslím, že neutrálně, mnohem to psal třeba i dnes, což jsem viděla až dneska ten článek, ale já jsem na té akci byla, ta akce probíhala včera na pražském výstavišti v pavilonu Bohemia a musím říct, že to byla velmi jako milá akce, bylo tam hodně lidí od mladých ke starým lidí, možná i různých ideologií, protože tam byli i vaši oponenti, kteří vlastně měli možnost i klást vám otázky. A hodně mě zaujalo, jak u vás referoval Seznam. Tam byla jenom média, která nám mohla klást otázky. Jinak si myslím, že tam byly jenom příznivci, jestli se teda nepletu. Tak mám pocit, že tam byly příznivci Přísahy, příznivci Motoristů a příznivci Hranatosti, což je můj ohromující fanklub. Jo. Takže tam byly tři tyhle ty síly a myslím si, že otázky nám kladli jenom novináři, že jo, to nebylo, určitě, že to nebyla, určitě. Tam nebyla veřejnost jako taková, tam byli příznivci a novináři, takže ti nám kladli otázky a byl tam určitě Seznam, který napsal skvělou antimizogenní, nevím, jak to ale nazvat. Ale já to tady musím jako kousek přečíst. Já jsem to četla ve tři ráno, velmi jsem se smála. Jmenuje se to Mužský svět do Europarlamentu. My nejsme jako oni, my vás nezradíme. S takovým heslem jde do voleb Sdružení Přísahy a Motoristů. Reportáže zahájení jejich kampaně, na které sice chyběly páchnoucí výfuky silných vozů, ale nechyběla silná hesla. Luxusní vozy, hřmící motory, šovinistické řeči a chování typického mača. Taková je dlouhodobá prezentace bývalého automobilového závodníka Filipa Turka, lídra koalice a Přísahy a Motoristů, který ve čtvrtek popoledni v Praze zahájila svoji kampaň do evropských voleb. Když s fotografem míříme do Holešovic, cítíme se v tramvaji trochu trapně. Asi úplně nezapadneme. Otevřenými dveřmi do historického pavilonu každou chvíli zavane cigaretový kouř. Motoristé očividně rádi znečišťují ovzduší nejen svými motory, ale i kuřáckou neřestí. Silných drahých vozů stojí v areálu výstaviště před objektem bývalé plzeňské restaurace jen pomálu. Uvnitř je ale vidět, že jsme správně. Převažují totiž muži v naleštěných lakýrkách, kteří po vzoru svého motoristického idolu dbají na svoji image. Ženy jsou tu spíše do počtu. Ostatně i dvojka kandidátky, kantorka a socioložka Nikola Bartušek, chvílemi při zahájení kampaně vypadá, že ji rovněž vzali do počtu. Mikrofon si totiž mezi sebou stále předává jen trojice mužů, kteří jsou na pódiu s ní. Kromě Turka i předsedové obou hnutí, Robert Šlachta a bývalá pravá ruka ex-prezidenta Klause Macinka z Motoristů. Já už to nebudu číst dál. Přečtěte si to sami, pokud vás to zajímá, ale mě to teda, já musím říct, že jsem to četla třikrát a přemýšlela jsem, jsem se jako googlila ty autory, co to teda napsali, nějakou paní Rambouskovou a pana Turka, jmenovec mimochodem, jestli to jako myslí vážně nebo z legrace. Já myslím, že to je skrytá reklama na koalici Přísahy a Motoristů, že opravdu jako po tomhletom článku každý muž a každá žena mají chuť stát se našimi podporovateli a voliči. No. Že to je tak jako vtipně popsaný, že je to jako trošku přehnaný a jako
Ne, samozřejmě, že oni se pokusili, neměli na nás takové ty věci, jako mají na takové ty obskurní hnutí, který jako říkají, zastavíme migranty a stop tomu, a nemají na to žádný racionální řešení, opravdu se chovají populisticky, tak to oni na nás jako nemají, že? Protože my máme jako racionální postoj ke všemu a o mně se to poměrně ví, že jsem jako komplikovaně uvažující člověk a ne zjednodušeně, takže jako co jiného tam měli napsat, no. Museli to nějak. No tak jako... ale zase, jestli je kritika to, že máte naleštěný lakýrky. Já jsem takhle osobní... A někdo osobní, z vašich příznivců kouří. Takhle to osobní. To dobrý. Já myslím, tam kouří jenom Jarda, že tam, no, jako, že tam nikdo nekouří. Z první desítky kandidátů jsem tam nikoho teda kouřit neviděla. Já myslím, že jenom já myslím, že tam kouřil nějaký návštěvník nebo někdo. No, no, určitě ne. Jako možná i novinář dokonce, no, to nedokážu. Moje maximální doutníky, a ty jsme se tam odpustili. Měli jsme si teda zapálit doutníky a Rolls Royce jsem měl nechat přímo před chodem, aby měl ještě větší radost. Protože... Teda občas někdo tak ani jsem se tam nezapálila. A teď toho lituju, protože třeba by tam o mě psali. Ne, je to milý, je to legrační, no. Tak jako... Ještě teda, ještě kousek, jo. Protože podnikatel a bývalý závodník sám sebe prezentuje, jako Filip Turek, sám sebe prezentuje za předního českého sběratele unikátních vozů. O tom se přesvědčí každý, kdo zabrousí na jeho sociální sítě. Na Instagramu, kde má 137 tisíc sledujících, což je v realitě české politiky velice slušné číslo, se v silných autech předvádí a zároveň tam rád komentuje politiku anebo se strefuje do feministek. Já se strefuji do feministek. Ne, rád se jsem... předvádím. A já se prezentuji jako přední český sběratel. Teď všechno říkám, že tu sbírku rozprodávám a že chci mít jenom pár. Že... Ale pozor, je tam zanesená další hodnocení politologa. Zajímavý. Teď cituji politologa Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy Aleše Michala, který říká, že Turkova známost na sociálních sítích v jeho myšlenkové bublině velká je výhodou. Sama o sobě by ta známost kandidátům sice nestačila, musí se spojit s jasnými politickými postoji a u Filipa Turka dá se říct, že je nositelem určitého politického postoje. Určitě, tak jako já si myslím, že všichni lidi mě vnímají jako největšího bojovníka za strukturální rozbíjení nesmyslů, které jsou obsaženy v Green Dealu a za racionální postup proti jako špatné migrační a azylové politice v celé Evropské unii a v České republice. To jsou věci, které říkám dlouhodobě a to, že se zabýváme jako mezinárodně jako bezpečností a bezpečnostníma vztahama mezinárodníma, to je jako taky další fakt. Tak to jsou věci, které ty lidi o mě ví a nesledují mě jenom kvůli autům, že bych machroval to má být jako ta kritika, víš, kterou na tebe jako... Ne, no tak jako já to tak jako prostě nevím, no. Tak je to zajímavý, ale musím teda říct, kdo má rád jídlo, tak si fotí na Instagram jídlo, kdo má rád auto, tak si fotí na Instagram auta, no. Jako... Já teda musím říct, že jsem si ještě pozastavila na tou informací, že Nikola Bartušek je dvojkou na kandidáce, tak nemluvila příliš a mikrofon jste si tam předávali hlavně vy, tak já jsem tam teda byla v první řadě a jako viděla jsem, že jste se pořád ptali Nikoli, jestli mikrofon chce. No, jasně. Jako, tak jako na migraci je Nikola Bartušek jeden z největších expertů v České republice. Jako úplně objektivně. 9 let strávila po azylových a migračních centrech na Sicílii, v Rakousku, všude možně. Takže jako já si myslím, že větší expert není. A když jsem mluvil na tohle téma, tak samozřejmě, že... Ale i na jiná témata, jo. Tak já mám pocit, že ten článek je trošku zavádějící, tak... A žen tam bylo mnoho, byla tam ty, bylo tam plno krásných, milých žen, tak já nevím, jako co. Nerozumím tomu. Já myslím, že jestli je to, co na kritice vašeho skupení našli, i hlavně kvóty, tak to je docela v pohodě. Jo. Každopádně my vám moc děkujeme dneska za pozornost. Dneska to bylo takové vyloženě, jak to říct, vyloženě hodnotící tu debatu, první debatu lídrů, super debatu lídrů do Evropského parlamentu a příště už se budeme věnovat zase nějakému tématu, které se nebude věnovat kandidatuře a to pravděpodobně jednomu z těch, které jste nám vy navrhli. Vy navrhujete nám velmi často témata hodně historická, která vás poslední dobou zajímají, protože vám chybí od Filipa ten historický vhled, takže připravíme pravděpodobně něco takového. Já vám moc děkuju za pozornost, pište určitě do komentářů, co vás zajímá. Pište dotazy a Filipe, možná pozvi naše diváky na to, kde tě můžou potkat v brzké době. Myslím si, že úplně nejzásadnější, teda krom toho, že páteční Kladno, opening takovej, tak dolní Benešov pátek 19.4. si myslím, že je zásadní. V Kravíně u našeho kamaráda, u našeho příznivce a v Dolním Benešově je Kravín úplně nejlegendárnější podnik. Takže to bude konkurence takových těch
diskuzí pana Rakušana bez cenzury a teď paní Danuše a pana Farského, tak tohle je takový konkurenční pořad, takže se nás můžete ptát úplně na co chcete naživo, můžete se s námi setkat a já tam samozřejmě budu, takže 19.4. v pátek Dolní Benešov a v sobotu jsme v Ostravě. Mm-hmm. To si myslím, že bude. A já možná se tě doptám, tam mají možnost lidi potkat teda nejenom tebe, ale i další kandidáty. Určitě, pravděpodobně tam bude Robert Šlachta, Petr Macinka, samozřejmě Nikola Bartušek a myslím si, že Vladimír Pikora pravděpodobně a další. Ale já garantuji, že tam z absolutní většiny budu já na těch akcích jako vždycky, Nikča taky a myslím si, že Robert i Petr se budou snažit, aby tam byli taky a budou tam rádi. Takže máme na to vyhraněné 2 měsíce teď, že budeme na všech těchto akcích. Já bych poprosil všechny, kdo si přejí, aby jsme byli i v jejich městě, aby jako akceptovali to, že každý den máme jako úplně plný program až do těch voleb. Takže není problém asi napsat našemu štábu nebo přímo tam se s někým domluvit, že třeba nějaký jiný den, ale tohle jsou všechny čtvrtky, pátky, soboty od rána nebo od 12, prostě všechny ty náměstí přímo v tom městě a pak celý večer od 18 hodin, myslím, že vždycky, takže je to tak náročný, že není bohužel možný jako objet všechna města, abych si to přál a pravidelně objíždím, ráno už jedu do Valtic, teď jedu do Kladna, takže já furt jako někde jako jsem mezi lidma, ale fakt nejde objet úplně všechna města, ale snažím se absolutní většinu. Takže já přeju, ať se tě kontaktní kampaň daří a vás vyzývám, milí diváci, teď nemusíte používat mě jako prostředníka na otázky, ale jděte se zeptat napřímo. Na shledanou. Na shledanou.